Jmenoval jsem si portréty. A... ne sama sebe, ne sám sebe, jako posílám, je to tak, to má a nezmůžeš s tím nic, můžeš se smát ze svých plných plic. Chceš to přivolat, tak chceš to všichni nalít, stačí poslouchat, co se snažím říct. Můžeš tady stát všemu, startovat, udělat to tak, jak to máš rád. Nebudem se brát, musíš mít strach, chci to akorát realizovat. Na chvíli se přijdí oči, vlastně se otočí, kdy můžeš mít, co se budeš brát. Chceš to přivolat, chceš to číst navíc, stačí poslouchat, co se snažit říct, na chvíli.